Dobrý. Já nevím, jestli to tady jako zvládnete, ale lepší jak asi čekat, ne? Já myslím, že zvládnu. Jo? Ano. Jak to chcete, jenom po těch stranách? No, u těch uších trošku. A pak to jak nahoře, čeknu se šmykát lehce. A na kolikátka, to vidím tak na 3. No, to klidně můžete i víc. Aby to vydrželo, ono bude léto. A zase to neberte moc, ale jo. Nebojte, něco nám tam zbyde. To bych byl rád teda. A druhým rokem kadeřnice, jo. Prosím? Druhým rokem kadeřnice. Jo. Je to pravda, že ty kadeřnice jsou takový divoký. Asi jak kdo? To nemáš chlapa? Proč? No to jsi pěkná ženská docela. Nemám. Ne? Ne. Aha. Škoda, ne? Docela, jako bude to léto. Neříkej, že ti to neláká. Co třeba jako hledáš u chlapa? Tak to mě zajímalo. Já mám rodinný typ, že jo? Takže zadanýho. Ale se mnou. Jo, s tebou, aha, takhle. A ty jsi odsaď, jo? Z města? Jo. Jo. Kolik máš let? Druhý rok, teda to už znamená... 18. 18 let. Ještě bydlíš u rodičů, jo? Když nemáš chlapa teda. Ano. Nebo sama. U rodičů. Ano. Ale ty to máš jako placený? Ano. Jo. Platíte tady, pan šéf. Pane šéf, platíte jí tady, jo? No kde budeš třeba peníze na kalby s kámoškama? To mě taky zajímalo. Teda, když pan šéf je na tebe takový krutej. Loky si to taky platí sami. No. Rodinný typy hledáš, jo? Takže finančně zaopatření. To jsem ještě neřekla. Ale zaujmu by tě třeba chlap bez peněz. Jestli... No, já myslím, že ano. Takže tebe by neuhnal chlap na peníze, jo? Já myslím, že ne. Ne, to všechno. Není to všechno? Ne. A mě třeba, kdybych ti nabídal, třeba 10 000. To je lepší než 2 panáky, ne? Nerozhodně to je lepší, je to lepší než 2 panáky. Si myslím, že bych se nechal taky ukecat na prachy. Podle čeho soudíte? Co? No podle toho, že jsi typická ženská. A každá ženská je na peníze, ne? Ale takhle třeba, když se tě zeptám, jaká částka, jako, na kolik se ceníš? Jaká částka by tě neurazila? Ale za co? Každá věc má svoji cenu, že jo? Jo, tak třeba jít s tebou do kina. Tak takovou sazbu ještě neznám. Hele, kdybych ti nabídl třeba, nevím, 5 000, to třeba by si se mnou šla do kina a strávila se mnou noc, tak to by si šla? To by byla nějaká romantika k tomu.